Já, jde do zoo jindy, tedy choďte, ale jindy. Dnes je to tam podivné, zvířata jsou nějak jiná, každé něco připomíná, něco, jenom sebe ne. Hroch vypadá jako hora, hlavně když ho vidím z hora. Želva jako velký kámen, plameňák je jako plamen, ještěr jako drak, tučňák to je divný pták, připomíná frak. Každý něco připomíná, jen ten starý jak, vypadá jak.